Pro někoho ranní rituál, pro jiného záchrana dne. Ukážu vám, jak si z obyčejné kávy udělat zdravý elixír. Káva totiž opravdu zdravá být může. Obsahuje silné antioxidanty, například kyselinu chlorogenovou, která pomáhá snižovat zánět v těle a podporuje zdraví cév. Má to ale svá ale. Prvním problémem je obsah plísní a pesticidů. To ale vyřešíte, když sáhnete po kvalitní biokávě, například této. Druhým problémem je kofein. Ten sice krátkodobě zvedne energii, ale také zvýší kortizol, což je stresový hormon, který následně rozhoupá hladinu krevního cukru. Když cukr stoupne, máme pocit přívalu energie, následně ale zase klesne. A právě tyto výkyvy cukru v krvi jsou často spouštěčem únavy, hormonální nerovnováhy nebo i chronických onemocnění. Co tedy s tím? Já si do kávy vždycky přidávám tuk, jako třeba MCT olej nebo kokosové mléko. No a taky kolagen, tedy zdroj bílkoviny. Například ten náš, který má skvělé složení, podporuje klouby, pleť, střevo, ale také zdravé hubnutí. Přidáním bílkoviny a tuku do kávy stabilizujeme hladinu krevního cukru v krvi. No a z kávy se tak zjednoduše stává zdravý nápoj. Ale lidem s extrémní únavou kávu nedoporučujeme. Káva jim totiž paradoxně uškodí a ještě více je vyčerpá. Také na terapeutické dietě je vhodné se jí dočasně vyvarovat. Takže pijte kafe, protože vám chutná, a ne proto, abyste přežili den. Jo, a věděli jste, že k produktům od Pontina Nutrition teď dáváme jako dárek kolagenové tyčinky do kabelky? Můžete tak jako mávnutím kouzelného proutku přeměnit kávu na zdravý elixír i ve vaší oblíbené kavárně. A to se určitě hodí. Ale pozor, jenom do vyprodání zásob.